se prolínají strašidla a pohanské zvyky? No, některýma asi, no. Vem si třeba hromnice. To je návrat světla po zimě. Velikonoce jsou probuzením života. Vždyť z toho nám zůstaly ty pomlásky. Svatojánské ohně. No, to má s těma svatýma společný asi je to jméno. A co Vánoce? To je přece zimní slunovrat. I ti naši předci zdobili stromeček. Jakože na ní dávali ozdoby? No, spíš obětiny. Na jedličku v lese, která neopadá. A tak symbolizovala život i v zimě. Takže na ní dávali třeba jablka. A ořechy, a peří, a kosti. A paroží, a pařáty, a slepice. A kohouty, a zajíce. To by mě zajímalo, jak by vypadaly dnešní stromečky. Máme ty strašidla. Bludičky, bojníky, ale co to má společného se svátky? Vem si třeba čerty. Já se čertů vždycky hrozně bál. Já se bál spíš Mikuláše. Hlavně, když byl cítit růmen. A pak tu máme Lucky. Svatá Lucie taky chodila v prosinci. A na její svátek se nesmělo prát, šít a tak. Chodila v bílém, s dlouhým nosem a vypadala jako strašidlo. Strašidlo? Vždyť byla svatá. Já myslím, že to ti naši přeci zase nějak pomotali.
pivovarí, kostur hospodáří v tomu den. Vlastně docela rád. Já taky.